Hello my friends, vítám dalšího videa, jsem zpátky Crusader Kings 2 a já hned tady jsem si všiml velkého problému, který zužuje celou Itálii, včetně našich zemí, našich princí Aquilha, Istria, a to je pomalá horečka. Nevím tady, co to je za nemoc, ale máme tady epidemii pomalé horečky. To první epidemie, která je v naší říši, a to je samozřejmě pro nás velice špatná zpráva, logicky. Já bych měl vědět, že se nerozroste někam dál, pokud tam tak opět můžeme uzavřít brány. Naštěstí je tady ještě rakovce, které to teď rozděluje na půl, což je celkem ideální momentálně pro nás, ale jak jsem sliboval v minulém díle, první, co dneska uděláme, je ta, že vyhlásíme tady válku, děkuji Albertovi, a vezeme si teda Brno. Jak to vždycky si můžu vzít tady, co čest, kdybych si vzal tady celé Rakousko, jenomže to bych zase tomu Rakousku musel někomu dát, a to se mi nechce někomu dávat Rakousko, takže já si radši vezmu jenom to Brno. To mi bude stačit zatím, pak si když tak vezmu tady to Rakousko, někdy v budoucnu. Počkej, se ještě podívám, tady si nemá nějakou alianci s někým, nemá, no tak to jsi v konci, to si skončil. Máš kolik, máš vojáků? Skoro 2000, kde je sakra vzal, já mám teda 4000, takže stejně, jako mám těch tisíckrát víc, ale fajn. De jure claim on Brno, send. Tak, jsme ve válce, můžeme se zavolat Bavorsko, které nejspíš pravděpodobně to přijme. A já si teda vezmu, zkusím si jenom naše vojáky, abych ani neotravoval vazaly. Vezmu je teda do Bavorska zatím rychle. Stihnete to, prosím. Stihli to, výborně. Tak, vezmu si je tady do Bavorska, tak je všichni pojďte sem a doufám, že se k nám tedy armáda Bavorska přidá. Což vypadá, co zase chceš, já nechci tady někomu vládnout, vypadá, že se k nám ale nepřidá, protože ona jde někam úplně do háje. Takže já si budu muset otravovat naše vazaly. Protože on jde obléhat Brno, zatímco teda já asi chce pro mě, abych já šel tam s ním bojovat. Což tady jako teoreticky můžu, můžu teda vzít Stěrada, což tady bych normálně nechci teda jako brát našeho dědice, jenomže mi nic jiného nezbyde, takže vezmu našeho dědice. A bohužel Steiermark bude vždycky přes vodu a to není dobré. Ale on se ke mně přidal, 49 se jich se ke mně přidal. Ne, kdybych teda přišel teda sem, jako se vám do Brna, tak byste souhlasili s tím, že půjdete se mnou? Nepůjdou se mnou. A to není dobré, bych chtěl, aby vyšli se mnou. No nic, já tady zatím teda oblehnu tady to Brno. Je to Brno asi, je to velehrad, fajn, takže oblehneme tady to. Protože nám opět někdo zemřel v naší radě. Korčapli nám zemřel, můžu opět uzavřít brány. A teď on to asi bude jako dobrý nápad uzavřít brány momentálně, protože jako jsme začíná pomalu blížit jako ta nemoc. A to my nechceme, takže radši uzavřeme brány, to by podle mě mnohem užitečnější. Korčaplin, máme strašně špatné teďko, na to není dobré. A on zase nemůže jít pryč, vlastně nemůže jít pryč, protože jelikož a poněvadž mám uzavřené brány, takže on nemůže vlastně nikam jít. Jasně. Tak, princ skotský vyhrál, dobrá práce, takže Skotsko se trochu rozrostlo. Asi. Nevím teda kam, tady to asi ne. Jo, tady to se asi vzali. Dobrá práce, Skoti. Dobrá práce. Fajn. Fajn. Tady to bude hotové, ano. Velehrad hotový. Já už vládnu tady to, jo, už jdou se mnou, výborně. Takže teď půjdu se mnou a teď jdeme zdeklasovat tady tu armádu. Okej, to bylo těsné, oni nemají ale žádné ty vůdce toho. No, ale stejně máme takovou velkou už převahu, že jsme je kompletně zdeklasovali. Co tady máme? Svatopluk nám říká, že pod naším hradem jsou nějaké skryté chodby. A měl by být lépe jako udržovány, než jsou teďko, aby se nepropadly. Což myslím, že je docela dobré. You never know when you have to... Nikdy nevíš, kdy prostě budeš muset jít pryč. Ale já nechci mu dát svůj, ale... Mám moc věřit Svatopulkovi, našemu Stevardovi. Protože samozřejmě, kdybych měl tu mapu těch tunelů, tak potom by měl naprosto fenomenální šanci, kdyby byl součástí nějakého plánu na naše zabití. Tak by byl vynikaj... Ne, já mu nevěřím. Budu paranoidní, ale já mu nevěřím, protože já nechci někomu dávat jako nějaké velké tajemství. To myslím, že není úplně jako ideální plán. Fajn, to jsme vyhráli tam tu velkou bitvu, takže nyní jdeme sem. Boleslav dospěl, fajn. My tady jdeme obléhat. Opět chci, aby jsme se k němu přidali to vzít si Brno. Ne, já nechci, aby si vzal to Brno, protože já to teď chci si vzít sám. A já pevně doufám, že potom na ně nevyhlásí válku sám Kaiser, že bude chtít to Brno. To by nebylo dobré. To by nebylo vůbec dobré, protože to bychom logicky asi neměli vůbec šanci. Jako, proti Kaiserovi to by se fakt neměli šanci.
Taká škoda, že prostě, že nikdo... O, tady je nějaká nezávislost, ale... Tady je nějaká nezávislost, ale já mám pak to neútočení s naším tím panovníkem a já ho nechci. Moment, já nechci mít ale pak neútočení s naším panovníkem, 100%, mimochodem tady se Zumbrno teda. To byla velice jednoduchá bitva samozřejmě, velice jednoduchá válka celkově. Tak, domains too big, jasně, já potřebuji někomu dát něco. Já tady někomu dám něco, dám tam někomu něco k někomu, kdo mě má rád teda samozřejmě. Opinion, kdo mě má nejvíc rád, kdo mě úplně miluje. Sám sebe, očividně. Královna Berta, jenomže ty asi nic dát nemůžu, co? Ne. Katarina, ti taky nic dát nemůžu, protože je to žena. Ctěradovi můžu něco dát, ale to by nebyl náš maršál. Tady třeba Vratislavovi můžu něco dát a dám mu Plasy. Barony of Plasy. A mu Barony of Plasy třeba. Tak, tady máš Barony of Plasy. Fajn. Paráda, to by bylo, máme Brno, to je důležité. A už nám chybí jenom jedna jediná část, aby jsme byli opět v celku. No, teda kromě tohohle, ale to mě tak nějak nezajímá, to tam ať tam klidně, ať se tam klidně je. To ať tam je, to mě vůbec nezajímá, že to tam je, protože to, abych to mohl vzít, abych musel projít Majcen a svatou říši římskou. A to se mi asi fakt nepovede. Takže to ať tam klidně je, to ať se tam klidně zůstane navždy, protože to mě absolutně nezajímá. Naše další kroky asi povedou skrz Verunu teda, protože já chci fakt asi rozšiřovat jako čím dál tím blíž jako takhle moři. Takhle tady přesto, možná také roztrhneme Itálii, Vejpůl nebo něco, ale to je fakt jako plán na hodně, hodně dlouho. To nás zatím vůbec nemusí zajímat, tady pomalá horečka se rozšiřuje čím dál tím víc a víc. No, ne teda k nám, protože máme uzavřené brány. Co pak tady? Stírat. Očekává titul. Což nějaký titul stírat, ne? Budeš nespokojený asi, protože já ti žádný titul dávat nebudu. Bohužel, protože žádný titul nemám, který bych tě mohl momentálně udělit. To zase tady budeme zase nějaká válka, pozor, Liberation of Italy. Vypadá to, že Itálie chce být samostatná, nebo něco. Já bych tak hrozně chtěl se připojit k tady tomu, k tady té nezávislosti, jenomže já prostě nemůžu. Já prostě nemůžu se k tomu přidat, k té nezávislosti, protože já mám pak to neútočení s tady s Kaiserem. Není ten Kaiser nějak dlouho naživu? Nebo ten Joha, on byl jeho, odezval taky Kaiser. Proto je tak dlouho naživu, protože už asi druhý Kaiser. Už je spíše druhý Kaiser. Nevím, vlastně pak to neútočení. Jo, protože oni jsou Betrothed with Neboslav Princess Harley. Jo, jasně, protože oni jsou zasnoubeni. Nějací dva naši. To není dobré, to jsem nějak nedomyslel, to jsem neviděl, že takhle je. To nám samozřejmě způsobí spoustu problémů v budoucnu. Už je spoustu problémů. No, to bude ještě zajímavé. Já si můžu posadit další hrad, tam jsou stupně, můžu posadit další hrad a já si chci posadit další hrad, protože čím víc hradů, tím lépe. Já si můžu posadit hrad. Co třeba, můžu si posadit další, můžu si posadit druhý hrad v Praze. To je dobré. Můžu si posadit, ale já bych si chtěl posadit hrad někdy, kde ještě jako mi teoreticky jako něco moc není. Co třeba ve Znojmě, nebo prostě někdy, kde je prostě strašně málo věcí. Tady třeba jako ve Štajnmark taky není moc věcí, fakt je. V Istriu se postavil hrad, já bych si postavil hrad na pobřeží moře. To zní jako velmi, velmi dobrý nápad, takže si postavím hrad. Chcem si hrad tady na pobřeží moře, to bude ideální. To chci, to jako král Skipy chci. To by já spotřebuje, aby ho někdo vyučoval, no tak fajn, bude to třeba, kdo pak by to mohl být, bude to třeba. Naše drahá Berta to bude. Výborně. Bože, my vyhráme tady tu válku. Bych tady třeba Itálie osvobodila, protože čím více jako zemí se osvobodí, tím bude svatáři římská slabší a tím samozřejmě lepší bude pro mě jít proti ním v nějaké obrovské frakci. Ve chvíli, kdy teda budeme moci jít do nějaké frakce, asi ve chvíli, kdy nám zemře. Ne, to nechci svatou říši římskou. Ve chvíli, kdy nám asi zemře. Ta, která s ním je tak nějak zasnoubená. Máme, kdo to přesně je, tak to jsem úplně jistý, je to. Boleslav, je to náš syn Boleslav, ne až ty náš synovec? Je to synovec? Myslím, že to je synovec. Boleslav. Když to je královna Boleslav, to je samozřejmě třeba to není, to je královna Anglie samozřejmě. To není ona, to je, nemám tu, že nikdo ten moment, já si schválně najdu, najdu si. Boleslav. To je on, ne?
To je on, to je on, to je on. Takže kdyby teoreticky zemřela buď on, já ho můžu zabít. Jako samozřejmě, aby se řekl, že můžu zabít svého synovce, pokud to je teda, já nevím, jestli myslím, jestli to je synovec, je synovec nebo ne, ale myslím, že jo. Nicméně, kdybych ho zabil, tak pak bychom neměli ten pak neútočení a já bych se mohl připojit k té moboji za nezávislost. A to by bylo velice dobré, samozřejmě, protože já jsem hrozně silný, jako já jsem absolutně suverně nejsilnější, jako v celé svatoříši římské, společně s bavorským. Kdybych prostě dostal sebe a Bavorsko na jednu stranu, tak mám takový pocit, že by císař neměl šanci. Podle mě teda, protože to by nemohl mít šanci, ne? Jenomže on ho určitě má hrozně rád. Myslím, že ho má hrozně rád. Proč ho musíš mít rád, kdyby se neměl, bude to tak dobré? Takže musím počkat, až asi Kaiser zemře, protože když zemře, tak potom třeba ho nemůžu asi zabít, že jo, to je úplná blbost. Ale když zemře, císař, tak tady toho asi nebudu mít rádi mnohem méně, protože je nový vládce, nikdo nic neví, co o něj mají čekat, takže já musím počkat, až zemře císař, potom se prvně můžu vrhnout do nějakých velkých akcí, do té by se nemůžu vrhnout do žádných akcí. Fajn. Jako já bych se chtěl vrhnout do další akce, třeba tohleto, ty další akce, které bych se chtěl vrhnout, jenomže se do ní nemůžu vrhnout, protože jaksi, moment, ale pozor, tady Wilhelm von Weimar, teda je dědic tady toho. To je dědic, škoda, že ho nemůžu jakoby přišel k nám. Že bych mu třeba jako, že bych mu prostě jako tady toho Wilhelma, protože on je dědic tady té provincie. On je té provincie dědic a je mu 11, takže kdyby dospěl a tady Duke Filbert by souhlasil s tím, že přijde k nám, ale to s ním souhlasit rozhodně nebude. Protože, no to s ním souhlasit určitě nebude. Někdybych třeba jako si udělal jako manželku, jednu z našich, no, nevím, to by bylo asi moc složité. Prostě já to asi vezmu stejně jako silou. Se k ní potom přijde, až tam tady vyprší opět ten pakt o tom tady. Ten trus. Kdybyš tam nemám žádný trus, jak na ní můžu zaútočit. No mohl bych, kdybych na to měl nárok, ale na to nemám nárok. A vypadá, že tady už nám ta epidemie skončila. I jo, takže já můžu otevřít brány. Otevřeme brány. Můj syn Pius Churus moc jí a... Ne, moc ne, právě, že můj syn Pius Churus nejí, protože se bojí, že slousne. Jo, tak takhle ty. Víš co, ale... Pije čůre, jo? Ježíš jenom jednou. A stejně nic nezískal, takže fajn. Stejně nezískal gluttonous, takže není nenažraný, což je ideální. A vypadá to, že se spoustu nějakých poddaných přestěhovalo do Brna. A můj Stewart Svatopluk si myslí, že by bylo dobré vybudovat nové cesty, aby to bylo jednodušší a lehčí to cestování. Já myslím, že to je dobrá jako práce, vypadá to, že se zvýší tím prosperita Brna. Což je dobré, myslím, že to rozhodně není dobrá věc. Teda špatná věc. Potřebujeme regenta, kdo bude regent? Někdo, kdo nás má docela rád, co třeba kam to vznojmo. Tak. Výborně. To by bylo. Já tady vždycky můžu někomu tady dát nějaké další ty. Třeba mistr Honu. Úrchový, který nás nemá příliš rád. Náš vazal nás nemá rád. To je špatné, že nás nemá rád náš vazal. Jak to, že nás nemáš rád? Protože jsem se pokusil zabít tvého rodiče. To dává smysl, jako. Myslím, že tebe nemůžu být za to naštvaný. Ale co třeba, kdybych ti dal jako nějaký malý finanční obnos, tak bys mě nás měl docela rád a to je ideální. Bořivuji nám zase, proč nám tady všichni apozáme takový ideálního, ale máme krát výborného biskupa, který nám může zlepšit vztahy se svatoříší římskou. Za prvé, ty už to asi 40 let tady děláš ten nárok a vůbec ti to nejde. 40 let už tady stojíš, jako tvrdé i a snažíš se nám vypracovat nárok, vůbec ti to nejde. Nemáme nějakého lepšího kancléře, ani zdaleka ne. Výborně, takže ty budeš zatím trénovat vojáky v Praze, ty budeš sbírat daně v Brně, protože má vysokou prosperitu teďkom Brno. A ty budeš třeba studovat technologie, kdo ví kde, zkusíme tě poslat třeba někam úplně do háje, zkusíme tě poslat třeba až sem, uvidíme jakou tady mají technologii. Tak. Třeba tam je horší než my, ale třeba tam je jinou technologii než my a jiná může být taky zajímavá. Tak. Výborně, to by bylo. To by bylo. Tady se tam bude stále ten hrad, nebo už se vybudoval? Jo, stále se buduje, 1128, takže za rok tady bude krásný hrad na pobřeží Istrie, to bude krásné, tam budu mít své letní sídlo. A budu mít své letní sídlo, tady král Skipy už je 53 a že už si to můžu dovolit prostě jen tak na léto, vždycky někam odjet takhle k moři, k jaderskému moři, že bych vždycky takhle přijel, co je zase tohle.
Limited Crown until the Kingdom of Bavaria. Jo, já můžu hlasovat právě v Bavorsku, víš co, klidně si vem Limited Authority, mě to je jedno, klidně si ho vem. Jako, když si myslíš, že ti to pomůže jako tvé zemi, tak fajn, když si myslíš, že ti to tvé zemi. Tady zase, proč tady jsou pořád nějaké pitomé epidemie, už zase nějaká objevila. Úplně zase ta samá, že jo. Že to je zase nějaká jiná, ne? Co to je? Slow finale, zase pomalá horča se tam objevila. Ne, já nebudu zavírat brány, nebudu mít zablázen, že budu furt otevírat, zavírat, to fakt jako nevím, jestli je úplně ideální. A zase Pius Churus zase chtěl bojovat s někým, 55% šance, řekne mu, ať bude hodný, a je hodný, výborně, Pius Churus je hodný. Už bude velmi hodný, je spokojený se s tím, jak žije, je docela jako trpělivý. A je hodný. Pius Churus, proč nemůžeme Pia Čura jako našeho dědice? To byl výborný dědic, ale bohužel nemůže být. Bohužel to taky. Kdo ví, třeba jako všichni zemřou a on se jako k tomu trůnu někdy dostane, to nikdy nevíte. Protože Marion incapable. Protože Marion je úplně neschopná, protože prostě se jí něco stalo asi. Ano, prostě asi se praště někam do hlavy a je naprosto prostě zní úplně jako dement. Výborně. Marion. A, už je 47, ty děti rostou tak rychle, co? Mám teď, že je domain too big, jo, protože jsem si vybudoval ten hrad, a ten hrad si nechám, jako. Jestli někomu dám něco, ale ten hrad si nechám, ten hrad bude můj. Ty je to můj hrad. Je to můj, já nechci počet, co kdybych tady jezdit kancelářem, už to není dobrá věc pro mě, jako dobrá ambice. Já bych něco toho chtěl být. Čeň si být, já si můžu prostě být, musím být prostě být kancléř, bohužel, že nikdo mě nechce mít jako kancléře. No nic, komu dáme co? Někomu z našeho tady, třeba Justýna Přemyslida, Justýna, ne Saint Gift, jo, nemůžu, protože jsi žena. Ale ten biskup, biskupovi můžeme něco dát, můžeme mu dát. Můžeme dát Barony of Lovrana. To není to, co jsem si teď vybudoval, ne? Je to to, tak to ti nedám. Můj hrad, který jsem si teď prasně vybudoval, ti nedám. Ten ti rozhodně nedám, to je můj hrad. Můj hrad, chápeš to? Takže ten ti nedám, místo toho ti dám. Vím, že ti nemůžu dát nic jiného. Víš co, já ti ho klidně dám. Jo, ti ho dám ve chvíli, kdy mi ho dovolíš tam prostě být a jakože bude stále můj, akorát ty ho budeš jako jenom formálně, ale budeš se o něj starat prostě, jo, budeš se o něj starat, ale jinak prostě ten hrad bude můj, jo, je to jasné, opravdu doufám, že to je jasné, že vypadáš do Říma zpět. Zlepšené šestá je s papežem, vypadá to, že bohužel se ta římská suverénně vyhrává, a tady tu válku, co se tady to Lombardy, ta si získal nějaké území, ne Lombardie. Výborně, Ctiradově se narodil Vladimír, máme nějakého syna, to je docela ideální podle mě, jako mít nějakého syna. Čím víc budeme mít samozřejmě, to se tam dostal nemocný, což není dobré. Čím víc budeme mít samozřejmě dědiců, tím lépe můžeme ho zabít, můžeme ho klidně úplně v pohodě zabít, koukám, ale ne, samozřejmě, proč se to dělali. Bohužel tady to se vyhrajeme a pozor, protože prostě v nějaké válce a pozor, budeme válce se z Rakousku. Moment, on se. On si chce vzít Rakousko, ne? Neříkejte mi, že si chce vzít Rakousko. On si 100%, co jiného by taky dělal, on si chce vzít Rakousko. On si prostě chce vzít Rakousko. On se teďkom vezme určitě. Ano, on si vezme tady. Takže my asi už nikdy nebudeme spojení, to bych musel vzít nějakým způsobem přes Maďarsko. Ale to už není ve svaté říši římské, takže bych musel si vyhlásit válku na Maďarsko jen tak. Ani nevím, jestli můžu vůbec vyhlásit válku na Maďarsko jako. No, to je trochu něčí naše plány, v tom případě. V tom případě nic, no v tom případě prostě Borsko si vezme tady Österreich a já si nemůžu nic dělat. Nějaký duel tady chce být. Arnoš mě chce vyzval na duel. Já nemyslím, že v tom chci být jako nějaký velký duel. Ale víš co, já mám 10, kolik má on? 8, to musím vyhrát ten duel. Arnoš, myslíš, že nemá šanci. Arnoš Přemyslid, myslíš, že na mě něco má, ale nemá šanci. Můžu zajmout Gertrudu anebo Ctirada. A to z jakého důvodu můžeme jako je zajmout? Pravděpodobně protože mají nějaký plán. Ctirad chce zabít, ne, Count Victorin chce zabít Ctirada a vypadá, že to se mu, oh, okay, to se mu možná ale povede.
My to ne, ty žádného cíle zabít nebudeš, chceš se zabít Hermana, to mě nezajímá, a Gertruda, to nevím, proč si můžeme zajmout. Jo, aha, nějak se chovala špatně k nám. Takže, to, ne, ty za dvě cíle rada nebudeš, to by nebylo vůbec dobré, Pius Čurus ne, Pia Čura vyučuju já. Pius Čurus je můj k vyučování, nikoho jiného, Pius Čurus potřebuje můj a bude můj navždy. Co já teď mám dělat? Bavorsko si prostě jen tak vezme tady Österech a já budu se tam vždy rozdělený na dvě půlky. A já nemůžu s tím vůbec nic dělat. Vůbec si nemůžu dělat. Výborně, to jsem přesně chtěl jako. Fajn. Co kdybych teda se začal rozuset taky směrem nahoru, třeba Meissen, kdybych se pokusil tak nějak vzít. Ale nevím konkrétně jak. Kdyby na to někdo měl nárok, na celý Meissen, aby to možná šlo. Kdyby někdo měl nárok, tak by to šlo. Má na to někdo nárok? Kam ty Duchy of Meissen? Ne, claim. To jsem nechtěl. Duchy of Meissen a claimants. Sypá to, že mají někdo nárok různí lidé, ale nikdo k nám nechce přijít. Tak nic. V tom případě tady ten plán nevyjde. To třeba jiný plán. Slezsko momentálně patří komu? Polsku, a je Polsko je docela velké. Ale škoda, Polska si má jako válku Polska si vylašovat nebudu. Tady královi Mščušovit na zlomení jazyka, 5008 vojáků, máme pouhých, máme víc vojáků než Polsko, hele. A počkej, kdybych teoreticky mohl vyjasnit jako teoreticky válku Maďarsko a jako spojit to takhle. Ne, pomalu, ale jistě, protože jako Maďarsko je obrovský, to bude mít strašně moc vojáků, 7000. Takže máme samozřejmě Bavorsko na naší straně, a Bavorsko, kdyby se k nám přidal, tak by to možná šlo, ale... Nevíme, kancléře. Konečně taky zemře. Ne, to už vlastně úplně jedno, že budu mít nároky na Österreich, protože Österreich stejně nebudu nikdy moc získat. Takže já se radši vezmu jako tady nárok na Meissen a budeme se rozůstat tady tím směrem a budeme navždy spojení, teda rozlomení na 1000 částí, protože prostě Bavorsko si vezme tady to, no. A vidíte, koho je to vina? Je to vina toho kancléře, který teďkon zemřel, protože kdyby mi udělal ten nárok mnoho let předtím, aby se nic takového nestalo, ale ne, on tam prostě stál jak tvrdé i a nemohl dělat vůbec nic. Takže tím pádem já si místo toho, víte co? Co kdybychom jako zvýšili působnost svatyště římské a rozrůstali se trochu do stran a vzali jsme si tady Slezsko. Vzali jsme si tady horní Slezsko, které je z nějakého důvodu níž než dolní Slezsko, což nějak nechápu, ale fajn. Tak. Dáme si ho do Slezska. Protože kdyby se k nám samozřejmě přidalo Bavorsko, tak myslím, že by se byli v ideální pozici, jako. My jsme byli v úplně super pozici, pokud teda on nemá nějakou alianci, což nemá. Takže výborně. A má, moment, ten Duke, tady to, taky nemá alianci. To by byla naše největší válka, prostě kdyby jsme šli do války s Polskem. Jasně, papež nás má rád, výborně. To mi dost vadí teda, to mě teda král Bavorský docela zkazil plány teda. Vratislav, musí být vyučován, to vůbec je. Jo, Všebora a jsem si říkal, že vypadá nějaký jinak než všichni ostatní, že máme trošku jinou rasu, protože jaksi je to syn tady princezny Byzantské říše. Fajn. Budeš ho vyučovat, ctírat, protože nemůže vyučovat třeba jeho otec, to myslím, že je docela dobré, ne, nemůže ho vyučovat. Je Všebor, může výborně, tvůj otec, myslím, že je dobré, když ho bude vyučovat přímo tvůj otec. Má chřipku, což jakoby znamenalo, že to by se ale může vylečit snad, ne? A hned se jim narodila dcera i najednou. No vy teda jedete. Vy teda jedete. Takže Vratislav je takový první vlastně člen jiné rasy, který patří do našeho rodu. Ale patří do našeho rodu a to je dobře. Protože tím více prostě rozrůstá naše dynastie. A to je to, co potřebujeme samozřejmě. A zase máme nějakou špatnou Countess Sophie of Eid Faithful. Když zemře, tak se asi možná něco stane. S naším tím. S naším. No prostě s nějakou naší provincií nebo něčím. A vypadá, že máme zase v Aquile, máme opět nějakou tu. Nějakou nemoc, nějakou epidemii, ale je to daleko od nás, od našeho hlavního města, takže nám teďkon nic nehrozí. A to je dobré, to je to důležité, to je to, na čem záleží teďkon. Začínáme zase starý, začínáme zase 56, to jsme se strašně starý. Tak je to zvládne, a vidíte to, Bavorsko momentálně mi úplně zkazil všechny moje plány. Gratuluji, Bavorsko.
Právě se zařídilo to, že jsem navždy rozdělený vejpůl. Pokud teda nějakým záhadným způsobem nedokážu tady získat tady ty tři provincie od Maďarska. A Maďarsko je obrovské a má spoustu vojáků a mě to děsí. 7500, to je hrozně moc vojáků. Ale kdybych se spojil já s tebou, kolik máš ty? 4 a já 5, takže my bychom jako teoreticky společně byli dost silní a to bychom porazili Maďary. Ale stejně, prostě chápeš, že jo? ty to proč? Já myslím, že nemáš rád králi Heinrichu. On už je král, on už je vždycky král Bavorska, myslím, že nebyl, ne? Ale my jsme prostě spolu takhle hezky, mý drazí, Česko a Bavorsko, jediní dva králové ve svatéříči římské. A stále říkám, kdybychom se my spojili proti císaři, tak by neměl sebe menší šanci ten císař. Ten byl úplně v konci, to by absolutně prostě neměl šanci. Ale on ho má rád, to je problém. Můžu říct, aby ho neměl rád? Je tady něco takového? S kým? To je plot uncovered, že jo? Vybudovat... Říkal, že nemůžu tady prostě zařídit, aby prostě někdo kam tam přišel, aby ničil jako vztahy. To je škoda, že to nejde. Že špionská, to je rumors, corruption uncovered, to ne. S kým? Vessel discussion between factions, noble encourage to join your factions. To není ono, no, to není jako úplně ideální. Není úplně ideální. Mám můžu všechno kromě toho, co chci. A můžu až na ty koordinaty, a to chci ale. To chci, protože pak můžu dědit i ženy. Jenom pokud tady nejsou žádný muži, ale můžu ženy, to chci 100%. Jo, to dáme, výborně. Tak a můžu teda u nás dědit i ženy a to je dobré, protože už se nemusíme nějak starat o to, jestli budeme mít syna nebo ne. Jako my se o to nemusíme starat stejně, protože máme tolik jako teď momentálně různých dědiců, že tam to teďko není docela jedno. Startíme Zealous. Můj oblíbený předmět už mě moc nezajímá. A to je škoda, ale nevadí. Ale nevadí. Můžu být Stewart, sadrží římské, jako proč ne, že jo? Ho, oh, výborně, pozor, máme nárok na Horní Slezsko. Jo. Použijeme ho. Můžu vyhlásit válku, nemůžu vyhlásit válku. Já jsem věděl, že to asi nepůjde, protože jsou jakoby nezávislí. A já jsem to jenom chtěl zkusit, jestli to jde nebo ne. Nejde, takže stejně na to nemůžeme nic s ním, nic nemůžeme nic dělat. No, to je super. Takže, abych chtěl zložit ten pakt o neútočení, ale ten, který máme. A my ho budeme mít asi navždy. Ale to by se musel zabít Boleslava. Buď, anebo zabít tu princezu svatřiče římské, ale to by nás asi měli rádi mnohem víc, co? A já nevím, jestli to vůbec jde. Ne, nejde. A můžeme zabít Boleslava, můžeme ho zabít úplně suverénně. Sice se zabijeme tím našeho synovce, ale jako já potřebuju mít nějakou možnost se osamostatnit. A tohle je ta nejlepší šance, jak se osamostatnit. Takže jako sice je to strašně hnusná, ale on je tak nenáviděný, že to je jako fajn, koukám. Ale hned to zjistí všichni. Protože někdo to okamžitě vyžvaní, ale Zbyněk teďkon tam dává nějakého hada k němu. A... to se povedlo, takže nyní je teda zabit náš synovec. Výborně, a to znamená, že teď už se můžu jako teoreticky jako dostat do nějaké frakce. A teď tam žádná není. Je to, že pořád ten pakt. Žádný nemám takový pakt, tady ho jasním, že tam žádný takový pakt není. A Pius Churus dospěl. Pius Churus nemá žádné území a to není dobré, ale to zatím jako necháme tak, jak je, prostě jako nebudeme nějaké území, ale musíme mu dát nějakou dobrou manželku, a žádná dobrá není, koukám, tady jsou všichni absolutně tragické, kdybych tam z materiální strany, tak byli všichni jsou tragické. No, tady jsou všichni, princezna Francie, co třeba princezna Anglie třeba by si mohl vzít, je 33, ale je to princezna Anglie, víš co, to zní jako dobrý nápad, jako více princeznu Anglie. Tak, tam jsme si princeznu Anglie. Skvěle, tak. Máme princeznu Anglie. Mě by zajímalo, jestli, když mám teda princeznu Anglie, jestli můžeme... nemáme pořád náhodou to? Moment, princezna Anglie, kdo teď vládne Anglii? Kingdom of England, tady ten vládne Anglii, můžeme s ním mít... Vlastně s ním pořád máme. Spojenectví, máme se teď spojenectví, máme teď spojenectví hlavně s Anglií, ne se Skotskem, že máme spojenectví s Anglií?
On s tím nesouhlasí nebo jak? Souhlasí s tím, proč máme spojenci s Anglií, to je zbytečné, nemít spojenci s Anglií. Proč jsem neměl spojenci s Anglií? Tak, výborně. A to je taky ideální, kdybych prostě mohl začít že přijímám non-aggression pact. Jak je to možný? Že s ním stále mám pakt o neagresi, že na ně nemůžu jako útočit. Jak je to možné, že ho mám, když tady nikde nevidím, že bych ho měl? Kaiser je incapable, což je jako pro nás ideální, takže Kaiser možná brzy zemře. A to znamená, že bych asi už 100% měl ten pakt jako pryč, že jo. Jenomže tady žádný ten pakt není, jak to, že ho mám, když ho nemám? Nějak nechápu. To nějak, jak si tak si nechápu. Ano, as you have a non-aggression pact with your leash, a přitom žádný nemám. Narazila se dcera další tři, cílat se nějak rozjel, teda cílat ten, si dělá jedno dítě za druhým. Což je dobré samozřejmě pro naši jako tu dynastii, protože čím víc dětí, tím menší šance, že naši dynastie skončí a to se, teďko se to asi nikdy nestane, jako v téhle chvíli už. Ctírat něco chce titul. Můžeme ho poslat do kostela, do kláštera, ale to nechci. Jako si vím, že brzy jako něco dostane. Asi nic nikdy nedostane. Ale až zemřu, tak všechno zdětíš, musíme se do budoucna. Další, a pozor, oni ho pojmenovali Hamilton, tak to je výborný. Oni ho pojmenovali Hamilton, tak to je super. Až je tady opět Hamilton, Hamilton se jen tak nezbavíme jako v sérii F1. Tady je nějaký, tady je nějaká vzpoura, já jdu potlačit, protože se bojím, že se stane to, co stalo minule, když byla nějaká vzpoura, že všichni najednou prostě, že ta vzpůra skončila, najednou jsem přišel o území, já to nechci opakovat, takže radši tam přijdu, i když nevím, co to je za vzpouru, tak tam radši přijdu. Můžete zpět, co to je za vzpouru? Ne. Co to je za vzpouru tady to? Co jste zač, jako vy? Vy jste z Bavorska? Z Benátek? Co tady dělají? Zastupci Benátek a Bavorska, proč jsou zastupci Benátek a Bavorska proti... Jo, protože jo, to je svatá říše římská. Jo tak, svatá říše římská chce Benátky, jo. Nechce jí Vegl. Mladší Bavorsku, takže... Dej nahoru teďkon... Moment. Holy Roman Venation... Takže oni jsou teďkon ve válce s tím... S Benátkama, hej jo. Protože Benátky vyhlásili válku, že chtějí tohle. No to si Benátky teda hodně věří, teda nechci nic říkat, ale to si Benátky hodně věří teda. Výborně, máme peníze z Brna, to je ideální, můžeme uspět uzavřít brány, proč? Je přece paranoidní, jasně, přece paranoidní. Ne, to opravdu si brány nebudeme. Ale to jsou Benátky teda hodně odvážné, teda že si odvážili, jako ono se nazvat to říše římskou, myslím, že to asi prohrajete. Nechci vám nic říkat Benátky, ale jako moc vám nevěřím. Jako samozřejmě, jak jsem říkal, že nikdy nebudeme spojení, my můžeme být spojení, když si vezmeme celé tady to území, takhle tady tudy a tady tudy to objedeme z druhé strany, tak pak budeme spojení opět, ale to samo, ale to je asi opravdu jako hodně ambiciózní projekt, a který asi nebudeme nikdy provádět, takže víš co ty, mám mi teďkon udělej nárok tady na Meissen, protože já se chci rozrůst směrem nahoru, teďkon, chci tady Meissen. Já bych tak rád byl nezávislý, ale nemůžu, protože z nějakého důvodu jsem mám prý a pakt o neagresi a žádný tady nevidím a nevím, jak to, že ho mám, když ho nemám, ale fajn. No je to možná tím, že tady nějaká královna, tady nějaké princezna Byzantské říše, princ Anglie nebo něco tady, možná něco tady ti to způsobují. Já musím dát Plzeň, nebo mě nebude mít rád. Já mu dám Plzeň, protože když zemře, tak, tak nám po nás všechno přebere a zase bude mít Plzeň my, jako. Slavibor, ty jsi vynikající teda maršál, ty jsi super maršál. Takže ty budeš zkoumat technologii v Brně třeba. Tak. Výborně. Zase není výborně, to papež zemřel, můžeme si vzít nějakou ambici. Nemyslím, že jsem měl ambici, být kancler jsem měl ambici, to, že už ji nemám, no nic, tak si vezmu znova. A pozdě, já jsem Skippy, jsem známý jako chytrý. To je super. King Anglie, ne! Boleslav, naše mladá Boleslav zemřela, jak je to možné? Zemřela při porodu. Boleslav zemřela, to je tragédie, to je velká tragédie, protože máme teď už...
Ale chce z Anglii, já to už asi nikdy nezískáme, bohužel. To je obrovská škoda. Přišel k nám nějaký básník. Můžeme pomoct s mojí poezií. Takže získám diplomaci, to je dobré podle mě, to je velice dobré. Tak, no nic. Na co máme nárok? Máme výklem ondače o Moria, máme stromkem ondače o Celesia, jenomže já ho nemůžu vzít, bohužel. Protože jakož a poněvadž jaksi samozřejmě Polsko nepatří k Svatořeči Římskou, já nemůžu vyhlásit válku nikomu, kde je mimo Svatořeči Římskou a to není vůbec dobré. Ale nemůžu s tím dělat nic. Vůbec nic. Crusade for Jerusalem. Jasně, budeme tady další nějakou křížovou výpravu za Jeruzalém další. Jako já se k ní můžu přidat, jenomže ty tak daleko, že jako to se mi asi nepovede. Vůbec nepovede. Bohužel. Ale co? Jak ochotně vypadá celý svět. Jsem se dlouho neviděl na celý svět. Že vypadá to, že Severané jsou tady takhle krásně, Francie je velká spojená, Anglie má kousek Francie, koukám. Skotsko je taky celkově a takže se to rozrůstá do Irska. Co tady je ještě spoustu takových nezávislých malých provincií, které Anglie musí ještě sebrat. Kastil, takže vypadá, že Španělsko začíná vytlačovat ty muslimy ven z toho, ze španělského, z Pirenejského poloostrova. Fajn. A my tady stále sedíme, roztržení na tři části. Prakticky už bez šance na jakékoliv spojení. Ne, já nebudu už vládnout žádné armádě. Fakt ne. Promiň, ale ne. No. Jako já jsem jediné dítě, které přežilo zatím z dětí Kazimíra. Jedno jediné dítě. Kazimír které přežilo. Ale už zemřela i Judita, jak to, že jsem se o tom nedozvěděl, že zemřela Judita. Že zemřela moje matka, jak to, že mi to někdo neřekl. No takže teď už jako fakt hodně jako členů naší dynastie zemřelo, ale já myslím, že máme ještě docela jako dobrou dynastii, ne to je Realm Tree, já potřebuji Family Tree. Jak víte, jako je to Slav, tak ten má samozřejmě spoustu dalších, takže je to Slav, jako Slav už taky zemřel. A když se podíváme třeba na Katarínu, tak Katarína má Tobiáše, který jako patří k nám a tak dále. Myslím, že máme jako dost velkou dynastii, jako dynastie se nám rozrůstá. Výborně, máme nárok, ten použijeme ten nárok a hned vyhlásíme válku. Asi, já myslím, že jo. Moment, to můžeme zajmout, opět Ctirada, já nebudu zajímat Ctirada, proč mi to furt říkáš, že mám zajmout Ctirada, já nebudu zajímat Ctirada. Tisíckrát mi to budete říkat. Můžeme mít dvorního eunucha. Třeba Vladimír. Fajn, to bude náš dvorní eunuch. Kde se bude starat o naše labutě? O naše labutě se bude starat naše Berta. Ta teda tu nemoc přežívá, ta onemocnila, ale jako je docela dobré. Kdo se bude starat o naše koně stírat, jasně. Nosit pivo nám bude Gunzelín, protože to je strašně divné jméno, to ani nevím co je. Organizace těch nějakých poutí a vlastně zábavy v našem státě. Měl by to být někdo mladý, protože ten ví, jak vypadá zábava, třeba Ota. Tak. A Hamlet ten dělá co? If Alm's the one responsive task. Vůbec nevím teda, co to je. Nemám tušení, jako něco rozdává. No, třeba tady, ty budeš třeba rozdávat, tak výborně. Může mít spoustu těch dalších vojevůdců. Jako stírat bude určitě náš vojevůdce, jako sice je to náš jedic, ale je to tak dobrý, jako tady to jsou tak dobří, jako že no, další už nepotřebuji, protože ty už jsou špatní. Tak, fajn. Co jsem to chtěl? Král Skipy plánuje, že se stane kamarád se princem Ludolfem, aby získal hodnost kanceláře v Svatořeči Římské. Dobrá, jako to ti určitě schválím. A taky určitě schválím to, že půjdeme tady do války tady s tím. A tady si to vezmu. A nic mi v tom nezabrání si to vzít, takže si to vezmu. Svatopluk už není Stewart, takže to musíme dát dalšího a ten je naprosto tragický, bohužel. Ale tak to je, takže ty zatím zkoumej technologie nějaké, jako můžeme mít nějaké technologie, můžeme mít Noble Customs, takže to si vylepšíme si konstrukci, vylepšíme si kavalérie, si vylepšíme, tak výborně. A teď mám tady čekat. Narodila se, a pozor, Pius Čurus má první dceru. Je to první dcera, že jo?
myslím. Jasně, samozřejmě, že Pius Čurus se narodil nemocný, takže myslím, že piju to, že Pius Čurus teďko Matsuru je pro ně velký úspěch. Ne, je to druhé dítě. Jo, pozor, ona to je dokonce bastardka. No, pozor, Pěčůre, co pak to si dodělal, Pěčůre? Takže. Medium Crown Authority Law. Moment. Nechceš to snižovat náhodou? Jako, jaká tam je teďkon? Ne, jako chceš to i zvýšit. Já chci, aby byla zvýšena ještě o něco. To potřeba byla zvýšená. Jako nepotřebuje, bych teoreticky potřeboval. Hlavně to. Hlavně bych potřeboval to. A Gertrude zemřela, ta byla dlouho náš špion, ale máme taky dobrého špiona tady. Zatím vybuduji tady Spy Network v práci, aby jsme se o všem dozvěděli. A ano, vyšlo se rumor spread corruption uncovered, ano, budeme korupci jaksi odhalovat výborně. Takže tohle to vyhrajeme tady to, tak. Chci vyhrát i to další, tam je hodně, hodně lidí, ale to vyhrajeme. Oni nemůžou dělat nic, což je ideální pro nás. A to by se měli podle mě vyhrát. A 100%. Výborně. Bum. A máme další provincii. Konečně jsme se taky někam rozrostli. Sice jsme nespojili nikdy naše území, jenomže to už prostě nejde jako v téhle chvíli. A to už pak jako nespojíme nikdy, protože Bavorsku fakt válku vylašat nebudeme, jsme spojenci, takže máme takové hodně, hodně, hodně zvláštní území, zatímco svatáč Jedinská obyt prohrává nad Francií. Jako vždy. Jako vždy. Protože prostě na Francii jsme dost silní. Každopádně. My se teďkom vzali Meissen a vypadá, že dokonce Meissen má i problémy tady s nějakou vzpourou, což je ideální. Co třeba kdybych si vzal třeba jako naše další cíl? Zlepšení provincie je tak, abych měl... Moment. Franconia, co to, kde se to tady vzalo? Takže z Brita of Franconia. Ta se tady kde objevila najednou? Tady se jenom objevila Franconia a svatáč římská, teda Kaiser, už má jenom jednu jedinou provincii. To jak se tohoto stalo? To nevím teda. Ale už se můžu přidat, už můžu začít nějakou frakci. A dámy a pánové, já udělám frakci za nezávislost. Ha. Tak, a teď se připravte, teďkon to přijde, protože se k tomu někdo přidá. Pokud nebudu velmi nespokojen teda, kdybych tam zůstal sám a nikdo se k tomu nepřidal. Nem se tak tomu nikdo nepřidává. Moment, není to, nemá náš špion jako to. Jako někdo určitě má možnost, přinutit různé ostatní ty lidi, aby se k nám přidali. Myslím, že to je špion. S kým? Noble encourage to join your faction. Výborně, a to chci, a chci, aby se přidalo Bavorsko. Protože jakmile se přidá Bavorsko, tak snad nebude mít jako mít hodně malou šanci, jako podle mě. Protože já sám mám 50% síly na celého císaře. A když se přidá i Bavorsko k nám, no tak to je super, ne? Tak, bum. To tam dáme a v příštím díle uvidíme, co se s tím stane. V příštím díle už jdeme proti Svaté říši římské, dámy a pánové, a budeme se snažit být nezávislí od Svaté říše římské, což myslím, že opravdu by bylo hodně zajímavé. Víte, máme 57% jako sílu oproti našemu Kaiserovi. Máme 57% mužů, které má on. A navíc je v obrovská se Francii, takže když se přidá podle mě Bavorsku, tak nyní budeme mít Kaiser velké potíže. To je pro nás samozřejmě hodně dobrá zpráva. Takže dámy a pánové, tohle byla další epizoda naší krásné série Zeko Series 2. Pokud se vám toto video bavilo, tak se zapasujte na epizodu, protože se tím rozhodně slyšíte a uvidíme se do dalšího gameplay videa.